Dobrý den, vážený zastupitelé. Prosím, zaujměte svoje místa. Vážené dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás všechny přivítala na dnešním pokračujícím ustavujícím zasedání Zastupitelstva Karlovarského kraje, které bylo řádně přerušeno dne 12.11. roku 2020. V úvodu připomínám, že ověřovateli zápisu jsou pan Martin Hurajčík a pan Dalibor Blažek. Návrhová komise pracuje ve složení paní Hana Hřáková, pan Patrik Spittinger a Marek Poledníček. Na programu máme projednání prvního bodu, a to schválení programu jednání. Ten máte k dispozici již z jednání dne 12.11.2020. K dispozici byste měli mít i další písemné materiály, a to k bodu 2. Jednací řád Zastupitelstva Karlovarského kraje, bodu 5, stanovení funkcí, pro které budou členové zastupitelstva uvolnění a od kterého dne, včetně pravidel pro poskytování cestovních náhrad členům Zastupitelstva Karlovarského kraje, bodu 7, stanovení výše odměn neuvolněným členům zastupitelstva za měsíc, bodu 8, stanovení paušální částky náhrady výdělku ušlého v souvislosti s výkonem funkce člena zastupitelstva kraje, bodu 11, schválení jednacího řádu výboru a bodu 12, odvolání a volba členů výboru regionální rady regionu soudržnosti. K původně navrhovanému programu jednání ustavujícího zasedání otevírám diskuzi. Hlásí se pan Kulhánek. Dobré dopoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Tak, jak zaznělo z mé strany minulý týden, běžela a běží diskuze nad ustanovením většinové krajské vlády. V mezidobí došlo k tomu, že jsme se s partnery, už je tady nebudu jmenovat, protože všichni známe, shodli na programových shodách, programových prioritách. Shodli jsme se i na rámci koaliční smlouvy. Nicméně dosud běží a nedošlo k dohodě nad strukturou nové krajské vlády. Z toho důvodu a možná s omluvou předkládám usnesení, podobně jako minulý týden, aby toto zastupitelstvo bylo ještě i dnes přerušeno. Tedy předkládám návrhové komisi usnesení, kdy zastupitelstvo Karlovarského kraje schvaluje, že na dnešním ustavujícím zasedání nepřistoupí ke schválení programu jednání a neproběhne volba hejtmana, náměstků hejtmana ani dalších členů rady. Ještě jedno mé doplnění, pokud může být stanoven termín příštího jednání nebo pokračujícího jednání zastupitelstva opět za týden na čtvrtek. Myslím si, že po vzoru ostatních krajů, kteří již jednají samozřejmě za dodržení všech bezpečnostních pravidel ve svých jednacích sálech, aby toto jednání příští čtvrtek, příští týden pokračovalo
již zpět na v jednacím sále krajského úřadu. Děkuji. Děkuji. Další diskutující pan Kubis. Dobrý den, dámy a pánové. Uběhl týden. Jsme ve stejné situaci jako před týdnem. Dovolte mi, prosím, abych z pozice současného hejtmana, člověka, který je 4 roky ve vedení Karlovarského kraje, jsem nováček v politice, abych tady vyjádřil svůj názor, své pocity. V žádném případě tady nechci vést žádný útočný monolog, žádné výčitky. Myslím, že toho už bylo dost a už toho, prosím, nechme. Tak, jak jsem říkal, jsem 4 roky ve vedení kraje v pozici náměstka, následně v pozici hejtmana. Nemám připravený žádný proslov, tak se prosím omlouvám, kdybych měl nějaké přeřeky. Chtěl bych vám říct tak, jak to cítím. Ten rok byl velmi náročný a je velmi náročný s tím, že já využiju této situace a určitě mi dovolte, ať už to tady mnohokrát zaznělo, ale teď jsme v té druhé dramatičtější vlně. Abych moc poděkoval lidem, kteří jsou se mnou od začátku při řešení této krize. Jsou to profesionálové, je to tým odborníků, kterých si nesmírně vážím. Jsou to úředníci, jsou to hasiči, záchranáři, lékaři. Jsou to policisté, vojáci, takže máte můj obrovský obdiv a chci vám poděkovat. A já to říkám zejména z toho důvodu, že vím, že dneska nás sleduje určitě mnoho občanů. Takže chci uklidnit, protože tito lidé vyvedou Karlovarský kraj z té krize, kterou prožíváme. Já si dovolím říct pár slov, protože právě dneska určitě toto zastupitelstvo sledují naši voliči, ale i voliči všech ostatních stran. Sledují nás lidé, kteří třeba vůbec nepřišli k volbám. A poslední dobou velmi často se jako na hejtmana na mě obrací a ptají se, proč jsme poslední v České republice. Proč nesestavíte funkční koalici? Vždyť je to i ostuda. A já teda samozřejmě bych si dovolil i z tohoto důvodu tady říct, a omlouvám se, pokud to bude trošku delší, prosím, dejte mi tu příležitost, říct si nějakou odpověď, nějaký příběh s tím, že já považuji ty 4 roky za velmi úspěšné. Byla to úspěšná koalice, podařilo se mnoho věcí, a to nebylo samozřejmě zásluha hnutí ANO. To byla zásluha celého toho týmu, zásluha týmu úředníků, ale byla to zásluha i zastupitelů, kteří přece schvalovali ty zásadní dokumenty. A my jsme na této platformě předpokládali, že postavíme budoucí koalici, proběhly volby. My jsme volby vyhráli, ale to není všechno. Samozřejmě důležité je také postavit koalici. A my jsme se proto pokoušeli navázat na ten fungující projekt. Chtěli jsme samozřejmě oslovit naše koaliční partnery, se kterými jsme pracovali, a oni vědí, a tak jsme to všichni 4 roky prožívali, že to bylo o práci, že to nebylo o politikaření, a jim za to strašně děkuji, protože to byla samozřejmě moje premiéra a já jsem viděl, že se dá pracovat i bez toho, aby si někdo honil nějaká politická trika, takže za to velmi, velmi děkuji. A my jsme před volbama vnímali, že politické uskupení Starostové nezávislí, KOA, BPM, TOP 09, prohlásilo, že s hnutím ANO spolupracovat nebude. To je fakt, tak to je politika. My to tak samozřejmě berem. Já pokud budu mluvit za sebe, jako za Petra Kubise, tak mě to trošku mrzí, protože v tomto uskupení jsou lidé, se kterými jsme se velmi často potkávali pracovně. Všechna ta jednání vždy byla korektní, slušná, šlo nám o věc a nebyl tam žádný nádech politiky. Mnoho věcí se podařilo, mnoho věcí se nepodařilo. A mě mrzí jedna věc, že jsme ani nenašli prostor si třeba sednout ke stolu a lidsky si ty věci prostě argumentačně vyříkat. Ale třeba to ještě přijde. Další věc, tak jak jsem říkal, chtěli jsme postavit tu novou koalici jako vítěz voleb, to se možná od nás očekávalo, na současné platformě. Proto jsme komunikovali s Piráty, komunikovali jsme samozřejmě s hnutím místní. S tím, že po krátké době i zde jsme se dozvěděli, že ta komunikace dál z jejich strany probíhat nebude. Moc to nechápu. Něco se změnilo, třeba někdy dostaneme odpověď, co? Protože do poslední chvíle ty rady probíhaly velmi korektně a probíhají do dneška de facto vlastně ve velmi slušném duchu a v pracovním duchu. Chtěl bych poděkovat Občanské demokratické straně, protože společně samozřejmě jsme také byli v koalici a snažili jsme se posunout to jednání dál po volbách i samozřejmě
s jejich partnery, s KDU ČSL, s podporou soukromníků. Určitě poděkuju Karlovarákům, paní zastupitelce Jitce Pokorné, protože snažili jsme se ty věci řešit. Bohužel nedostali jsme se do fáze, kdyby jsme ostatní partnery dostali ke stolu. Neustále tam byl blok vůči našemu hnutí, hnutí ANO. Já to vnímám, že tak to prostě je. A my jsme tu situaci chtěli odblokovat. A proto jsme teda nabídli Občanské demokratické straně pozici hejtmana. Protože jsme chtěli vyslat i de facto jakýsi vzkaz, že nám opravdu nejde o funkci, chceme pracovat, protože nás čeká naprosto klíčové období. 4 roky budou naprosto zásadní. My se na ně samozřejmě připravujeme, všichni se na ně připravujeme, toto jsme byli v zastupitelstvu a chtěli bychom samozřejmě ty naše projekty dotáhnout do konce. Bohužel zatím jsme v situaci, v jaké jsme. My neustále se snažíme vyzývat všechny vás, pojďme si sednout ke stolu, pojďme hledat programové schody, pojďme se bavit o možné koalici, jak by mohla vypadat. To samozřejmě stále trvá. Bohužel zatím k tomu nedošlo, ale uvidíme, třeba ani nedojde. Já to tady říkám záměrně i proto, protože by to měla být odpověď pro občany, které nás dneska sledují. Mě zaujalo ve čtvrtek, kdy jsme měli jednání předsedů zastupitelských klubů a pan starosta města Chodová, zastupitel, tam několikrát řekl, je to ostuda 45 zastupitelů. Já to tak, omlouvám se, úplně nevnímám, protože my jsme udělali maximum, co se dalo. Prostě už víc udělat nemůžeme. Stále samozřejmě nabízíme spolupráci, nabízíme komunikaci, nabízíme práci, lojálnost, kolegialitu bez politického nádechu, tak jak to fungovalo v těch předchozích 4 letech. Už mluvím dlouho, omlouvám se. Já vám samozřejmě děkuju, že jste mi ten prostor dali, protože je to pro mě samozřejmě zodpovědnost být na pozici hejtmana. Považoval jsem to třeba jako odpověď občanům s tím, že opravdu trvá ta naše nabídka. Občanům se omlouvám. Opravdu jsme se snažili udělat maximum a třeba ta hra ještě není uzavřená, anebo je, uvidíme. Vážené dámy a pánové, byl jsem dlouhý. Děkuji vám za to, že jste mi dali prostor, že jsem se tady mohl vyjádřit jako politický začátečník po těch 4 letech, že jsem na vás mohl přenést své pocity a děkuji vám za pozornost a samozřejmě skončím s tím, že stále trvá to, co říkáme celou dobu. Pojďme jednat, pojďme si sednout k jednomu stolu. Děkuji vám. Děkuji panu hejtmanovi a další přihlášený již není doposud. Takže prosím návrhovou komisi o přednesení návrhu usnesení. Vážená paní předsedající, dejte hlasovat o návrhu usnesení pana Kulhánka v tomto znění. Zastupitelstvo Karlovarského kraje schvaluje, že na dnešním ustavujícím zasedání nepřistoupí ke schválení programu jednání a neproběhne volba hejtmana, náměstků hejtmana ani dalších členů rady. Dávám o předloženém návrhu hlasovat teď. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Takže pro hlasovalo 26 zastupitelů, proti 16, zdržel se jeden, nehlasovali 2. Konstatuji, že usnesení bylo přijato. Dámy a pánové, vzhledem k tomu, že nedojde k volbě hejtmana, náměstka hejtmana a další členů rady, dávám slovo paní Mračkové. Krásné dopoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé.
Já pouze bych tady chtěla říct jednu skutečnost, na kterou jsme se domluvili v rámci všech předsedů zastupitelských klubů, tak jak jsme se dohodli na koordinační schůzce, která proběhla tento týden v úterý, že včera jsem obdržela e-mail od paní Jánské, vedoucí finančního odboru, která mě informovala o tom, že na dnešní přerušené jednání zastupitelstva má připraven materiál rozpočtové provizorium. Tento materiál je tedy v tuto chvíli připraven. Já bych o tom chtěla informovat. Paní Jánské jsem sdělila, že na dnešním jednání zastupitelstva v žádném případě nebo pravděpodobně tento dokument nebude zařazen, protože většina zastupitelů zastává názor, že na ustavujícím zastupitelstvu by se mělo zvolit vedení. A když se zvolí vedení, tak by se pak měly projednávat další body. Přesto mi dovolte, zda bych jí v tuto chvíli mohla předat slovo, aby v rámci rozpočtu a toho rozpočtového opatření předala všem zastupitelům aktuální informace. Po tom minulém zastupitelstvu jste všichni dostali podrobnou zprávu a veškeré dokumenty ohledně rozpočtu na rok 2021, ale přesto si myslím, že zastupitelé, byť se scházíme již na druhém jednání přerušeném, tak by ty aktuální informace o rozpočtu na rok 2021 a o rozpočtovém provizoriu měli mít. Tak zda byste dovolili, tak já bych tuto chvíli předala slovo paní Jánské, vedoucí finančního odboru. Děkuju. Ano, samozřejmě rádi si vyslechneme paní Jánskou. Dobré ráno, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já bych chtěla informovat čistě z titulu termínu, jak jsme vlastně na tom v rámci projednávání rozpočtu. V případě, jak už jsem říkala na předchozím jednání, že by zůstalo prosincové jednání zastupitelstva s termínem 7.12. Měli bychom zveřejnit návrh rozpočtu, který by měl být odsouhlasený radou v pondělí 23. listopadu, protože máme 15-denní lhůtu před jednáním zastupitelstva. To je v tento okamžik v podstatě nereálné. Další možné termíny, se kterými pracujeme, by bylo zastupitelstvo 21. prosince, kdybychom tady měli zveřejnit návrh rozpočtu projednaný radou v pátek 4. prosince. Máme tedy na zpracování a projednání 12 pracovních dnů. V případě, že bychom jednali hypoteticky o nejzazším termínu 31. prosince, měli bychom zveřejnit 16. prosince a na projednávání máme 20 pracovních dnů. Z tohoto důvodu jsem připravovala materiál, který by mělo zastupitelstvo schválit nejpozději samozřejmě do konce roku jako pojistku, která by zajistila to, že neporušíme zákon. A to je rozpočtové provizorium, které by řešilo výdaje, které smíme v podstatě realizovat bez schváleného rozpočtu. Děkuji. Takže děkuji paní Jánské za vyjádření a domnívám se, že na dalším jednání bychom mohli přijmout nebo projednat její návrh. Dámy a pánové, vzhledem k tomu, že nedojde k volbě hejtmana, náměstka hejtmana a další členů rady, konstatuji, že musím jako předsedající zasedání přerušit a zastupitelstvo musí rozhodnout o jeho pokračování do 7 dnů. Předtím se však musíme vypořádat s přihlášením našich občanů do diskuze. Jak vyplývá z ustanovení paragrafu 12 odstavce 2 písmena B zákona o krajích, má občan právo vyjadřovat na zasedání zastupitelstva v souladu s jednacím řádem svá stanoviska k projednávaným věcem. Protože program nebyl schválen, není tedy k čemu diskutovat, je potřebné, aby zastupitelstvo rozhodlo ještě před přerušením jednání o tom, zda diskuzi připustí či nikoliv. Tady v první řadě bych se možná zeptala, jestli je přítomen pan Halberstadt, který se přihlásil na minulém zasedání. Ano, pan Halberstadt tady zřejmě přítomen není a žádná přihláška další
na stole tady neleží. Tedy v této chvíli zřejmě nemáme o čem hlasovat. Vzhledem k tomu, že se do diskuze již další nikdo nehlásí, končím diskuzi a žádám navrhovou komisi o předložení návrhu usnesení, kterým zřejmě určíme další termín setkání nebo pokračování ustavujícího zastupitelstva. Sama dávám návrh, abychom pokračovali v ustavujícím zasedání zastupitelstva ve čtvrtek 26.11.2020 od 10. hodiny a pokud možno na zasedacím sále Karlovarského kraje. No teď jsme to odpovědět. Prosím navrhovou komisi o přednesení návrhu usnesení. Vážená paní předsedající, dejte hlasovat o návrhu usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo Karlovarského kraje schvaluje, že na pokračujícím ustavujícím zasedání zastupitelstva Karlovarského kraje konaném dne 26.11. bude pokračovat zasedání. No to je ten návrh usnesení není odpovídající. To není odpovídající. Tady není. Nebyl schválen. Pardon, beru tedy zpět. Ano. Takže ještě jednou. Vážená paní předsedající, zastupitelstvo Karlovarského kraje rozhodlo, že bude pokračovat ve svém přerušeném jednání dne 26.11.2020 od 10 hodin v zastupitelském sále Karlovarského kraje. Ano, ptám se, kdo je pro? Ale prosím, bylo by možné to nechat odhlasovat a pak máme prostor? Pane Kubisty? Ano, tak pardon, před hlasováním technická, pan hejtman. Paní předsedající, nezlobte se, já se omlouvám, já nechci komplikovat samozřejmě to hlasování, ale já jsem zaregistroval, že přišel pan Haberštát. Vy jste se ptala, jestli dorazil, on už přijel po druhé. Tak bych vás chtěl požádat, jestli bychom nemohli přerušit hlasování a dát mu slovo, aby se nemuseli... Já navrhuji, abychom odhlasovali a pak samozřejmě se můžeme domluvit o prostoru pro pana Haberštáta. Dobře, pokud to odhlasujeme a vy potom dáte prostor ještě občanovi, tak určitě ano. Tak se vrátíme k tomu hlasování. Prosím ještě jednou ten návrh, aby bylo jasno, co hlasujeme. Vážená paní předsedující, dejte hlasovat návrh usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo Karlovarského kraje rozhodlo, že bude pokračovat ve svém přerušení jednání dne 26.11.2020 od 10 hodin v zastupitelském sále. Ano, kdo je pro? Tak. Kdo je proti? Kdo se zdržel?
Pro bylo 40, proti 0, zdržel se 1, nehlasovali 4, usnesení bylo přijato. A v této chvíli se vracíme k požadavku pana Halberstadta. Prosím, ta technická platí, nebo už to neplatí? Ano. Takže v této chvíli si dovolím dát hlasovat návrh, zda pan Halberstadt, který byl přihlášen již na minulém zasedání, dostane slovo. Můžeme hlasovat přímo. Takže já se ptám zastupitelů, zda souhlasí s tím, aby občan Halberstadt dostal slovo. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Konstatuji, že pro bylo 37 zastupitelů, proti 0, zdržel se 0, nehlasovalo 7. Usnesení bylo přijato a nyní dáváme slovo panu Halberstadtovi. Technická, pan Horník. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem nehlasoval v tomhle bodě, protože podle mého bylo jednání zastupitelstva ukončeno. Takže přece, když ukončím zastupitelstvo, když tak, ať mi to potvrdí legislativa, tak nemůžu najednou pokračovat nějakým hlasováním. Ano, my se můžeme domluvit a říct, ano, občanovi umožníme vystoupit. Ale to už není žádné oficiální hlasování a já bych dokonce požádal, aby toto hlasování nebylo ani uvedené do stena nebo do záznamu, protože už bylo po zastupitelstvu. Ano, já to také tak vnímám, je to naše vůle dát slovo panu Halberstadtovi. Prosím, je přítomen pan Halberstadt? Technická paní Mračková. Děkuji za slovo. Určitě má Jan Horník pravdu, že zastupitelstvo bylo přerušené, ale pan hejtman ještě před tím hlasováním na to upozornil a prosil paní předsedající, aby se nehlasovalo a aby nejdříve se vyřešil ten diskutující. A ona na to reagovala tím způsobem, že odhlasujeme a pak to budeme řešit. To samozřejmě v tu chvíli bylo jasné, ale pan hejtman to jasně řekl a jasně o to prosil a prosil o to před tím hlasováním. Děkuju. Já prosím zastupitele, aby se nerozvíjela diskuze na toto téma. Prostě to poslední hlasování byla jenom deklaratorní vůle, vyslovení toho, že jsme ochotní vyslechnout toho pana občana. Prosím, je přítomen pan Halberstadt? Ano. Tak máte slovo. Prosím, můžete mluvit. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem Halberstadt, jsem bývalý starosta obce Těšovice. Za 26 let, který jsem prožil ve funkci starosty, jsem se snažil vždycky o to, aby prostě všecko bylo férový. Dneska k vám chci promluvit z titulu toho, že 25 let naší obec nenavštívil nikdo z krajského úřadu. Až přišla paní Mračková, a přišla jako do jedné z prvních vesnic k nám. Pomohli nám, krajský úřad nám skutečně moc pomohl a já jim za to děkuju. Ale už vůbec nedokážu pochopit, jak je možný, že celou dobu nám všichni tvrdí, všichni politici nám říkají, první právo
A koho musíme respektovat, je volič. Co je to za právo? Když nějak dopadnou volby a vy je přepíšete. Co je za právo, když dneska celá republika, celý svět krvácí na covidu a vy nejste schopni se mezi sebou domluvit? Kdo ze starostů je schopný říct, že takhle se má jednat? Jak by dopadly města a obce? Jak je možný, že dneska v tom hraje politika tu největší roli? Teď přeci Ježíš Maria lidi, Karlovarský kraj je ten nejmenší kraj. Už jednou ostuda byla dost velká. To mluvím o té losovačce. Co to je ale dneska? Vy se sejdete, abyste si řekli, že jste se prostě nedohodli. Jestli se neumíte dohodnout, jak potom chcete vládnout? Tady přeci nejde o politické strany. Tady jde o to, že ten problém Karlovarského kraje je dost velký. Doly budou končit. Tady se dojednala strašná spousta věcí. Já když slyším v televizi, jak politici z Prahy říkají o tom, že jako se nic nedělalo kolem dálnic, jeďte někdo do Prahy a po cestě uvidíte Řevničov a tak dále. Všechny ty obchvaty, teď je to obrovská práce. Přitom se říkalo v televizi, nic se v těchto věcech nedělá. Proto tak hrozně jsem si přál tady vystoupit a říct vám to. Je mně 77 let, nemám ambice politicky. Jenom chci, abyste dostali rozum. Jenom s rozumem dojdete. Přeci v životě každý sedlák vám řekne, že se nepřepřahá potah, který táhne. Já tvrdím, že právě minulé zastupitelstvo bylo takový. Já nepochopím, jak je možný, že dneska lidi, kteří byli v zastupitelstvu v tom minulém, najednou opouštějí ty řady. Když jste udělali kus práce, sakra lidi, toto chcete všecko negovat? Kam dojdeme s tímhle? Takže můj odkaz není ten, že já bych měl ambice politicky. V 77 letech je to zbytečný. A svý jsem si odsloužil. Nikdy jsem nebyl v žádné jiné funkci. Proto se divím, co někteří toho stihnete. Ale ten rozum, ten je na prvním místě. A nedovolte, aby při příštích volbách bylo prázdno. Proč by tam lidi chodili, když stejně nás neposloucháte? Rozhodně není možný jít do toho tím, že řeknete, všecko bylo předtím špatný. Já jsem tady zažil doby, kdy bylo špatně a kdy bylo zlé. Podívejte se, do dneška není vyřešený ROP Severozápad. Byl jsem jediný starosta, který tenkrát vystoupil a zeptal se představenstva kraje tehda, aby mě řekli, kdo za to může. Odpověď byla lakonická. Pane starosto, za to nemůže vůbec nikdo. Chcete být taky takový? Přeci to není pravda. Nechci dlouze kázat, protože vím, že jsem měl mít asi 3 minuty. Tohle to, jestli je to něco navíc, já se nesmírně omlouvám. Ale vemte rozum dohromady, protože vždycky si pamatujte, čím víc budete dělat slepenců, čím víc lidí budete zatahovat do toho tím, že je zaplatíte, tak to není k ničemu.
tam musí lidi být, kteří budou trošku hořet, a ne, že vám půjde jenom o funkci. A tady mně to připadá tak. Jste jak malí děti na písku. A tam se ty děti většinou umějí dohodnout. Děkuju za pozornost. Děkuji panu Halberstátovi. Dámy a pánové, přerušení dnešního ustavujícího zasedání bylo řádně schváleno. Končím tedy dnešní zasedání. Děkuji vám všem za účast a sejdeme se opět ve čtvrtek 26.11.2020 v 10 hodin v zasedací síni Krajského úřadu.